To je třetí díl. Když se ti to stopne, tak to je úložiště plné ok. A jsou tam. Jinak je to úložiště plné ok. Si chci Tamhle jsou. Pardon, ale musí to být čtvrtý díl. Děj to, odsuň to. Já to mám trochu odsuň to! Takhle? Ano. Asi na nás. Asi Maria bude Dominiku, vyhro tam to žluté, nebo co to je, vem to. To nějaká... Tak nemá piercing. Hej, ne. Jdeme pro elektrickou koloběžku tam. Ono tam je. Ne, elektrická koloběžka Tam? Aha, kde minule tu byla? Tak, tady minule byla. Tu jsou govna! To jsou govna! A holky zpátky jdou! Daniel, tady krabička cigaret půlna! To jsou govna! A jo, máš pravdu. Čum? Pojďte pryč. To jsou govna. Jdeme pryč. Tak, jdeme vás natáčet! Ne, nejdem. Ne? Jdeme natáčet jeho ASMR. Kurva, co to Dominikovi je? On nenatáčí můj ASMR jogurtek. To bude Dominik, hele. Počkej, natáčím. Co to je? Tomu se říká Roman. Je Dominik. Natáčím do tvé ASMR. Tak jo. A ty nebyla. Dej mi ten telefon. Dej mi to. Já natáčím tvoje ASMR. Ale já už jsem ASMR spapal.